Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer všem divákům programu ČT Sport. Vítám vás na 12. galavečeru Grassroots českého fotbalu pro rok 2013. Ono už dneska zaznělo, že ženský fotbal se stává čím dál, jak to říct, svébytnějším, možná autonomnějším členem nebo součástí té fotbalové komunity. Proto mi dovolte, abych pro to potvrzení ještě jednou pozval šéfku Komise fotbalu žen fotbalové asociace Dagmar Damkovou, aby přišla na pódium a poprosím jí, aby společně s Antonínem Panenkou a s vítězkou Lucí Martinkovou pokstila ženský fotbalový kalendář pro rok 2014, což je mimochodem velmi, velmi, velmi krásně nafocený kalendář. Takže Lucie a Antonín budou tak laskaví. Já nevím, jestli to budem to polejvat? Co? Zvládnem to? Můžem. Dagmar, vy jste šéfka, tak to polejte. Ale já ještě vysvětlím jednu takovou drobnost. To jsou tedy fotbalistky, abyste tomu rozuměli, to jste asi pochopili. On to není jen takhle nějaký kalendář, protože výtěžek z prodeje, který začne okamžitě po skončení tohoto přenosu tady na Žofíně, bude pokračovat i poté a bude věnován spolu s výtěžkem ze vstupného všech zápasů ženské fotbalové reprezentace v roce 2014 tříleté Michalce Hlušičkové ze Stříbra. Ona potřebuje rehabilitaci, protože ve třetím měsíci onemocněla centrálním hypotonickým syndromem, který výrazně omezuje její pohyblivost. Michalka je ale obrovskou bojovnicí a tím rehabilitačním cvičením se pomalu začíná vracet do 100% plnohodnotného života. No a ty vybrané prostředky pomůžou především k léčení v Mezinárodním rehabilitačním centru v Piešťanech Adely. A mimochodem, ona je tady mezi náma, takže když jí zatleskáte, tak bude určitě ráda.